Já vždycky hrajem, protože jako ty holky dělají samý lumpárne. A já. A jaký lumpárny dělají? No my dáme jako kři do vlasů tátovi, pak jako... Masky takový obrovský mimožemčtěný. Jo, a pak táta se vystraší. Jo, a přijde mě, a jenom táta přijde domů. A my a otevře koupelnu a ona tam bude přelečená za mořskou panu a já jí tam budu solit vodu ve vaně a všem a celá koupelna bude pod tlakem, takže pod vodou a ona a normálně hustý a ona jenom... A budu se malovat, budu mít šperky, budu mít tady pod prsem, tady budu mít na jednu nohavici. No, ona bude mít na dvě nohavici jeden takhle na nohy. Protože ona bude mít takový legíny a do jedné nohavice strčí obě nohy a tam to bude jako takhle jako ocas.